Lelo, vy jste dneska s manželem oznámili krásnou novinu. Jak se připravujete na vlastně svoje třetí miminko? No, těšíme se. Já jsem to dlouho teda s mužem tajila, lebo naozaj chceli jsme vidět, či všechno bude v pořádku. Pro mě je to strašně důležité, aby všechny testy vyšly úplně na 100% super. No a potom už jsem povedala, tak OK, no tak nebolo by dobré, že rovno vlastně aj zistí, že čo to bude, takže chceli sme sa odlišovať ako ostatní, tak vlastne moja manažerka Andy mi to takto vlastne zorganizovala, aby to bolo takéto špeciálne a fakt sme to do dnešného dňa netušili, ona mala jedinú obálku s výsledkami. Ani ste to netušila nejak podľa takových tých klasických babských rad? Co by to tak zhruba mohlo byť? Ja som si najskôr myslela, že chlapec. Zo začiatku som mala také chutie ako pri rokinkovi. Pak som si myslela, že dievča. No a potom som bola taká zmiešaná z toho, lebo zrazu tie chute mám úplne iné, ako som mala pri obi dvoch deťoch, tak som ostala v takom pomýkove, že neviem. Preto som bola strašne zvedavá, že čo to teda dneska bude. Ja som sa v noci párkrát budila, lebo som sa nevedela dočkať. No máme teda chlapca, tak je to úžasné, ale chlapci sú super. Rokinko je strašný mamánek a zase Lilinka je zase tatinková, takže Lilinka ostane princeznová a tak je to dobré. No a bylo to plánované, nebo to byla šťastná náhoda? Tak my vždycky nějakým způsobem plánujeme. Tak se nám zadarilo, takže jsme byli za to velmi vděční, protože je to boží dar. A akurát jsme se směli, že s mojím mužem, že vždy po obrovských velkých zápasoch sa nám to nějak podarí, hej? Že prostě úplně sila. Takže vlastně to je taková jakoby vlastně nejlepší odměna za veliký zápas. Ano, ano, asi tak. A jak se vlastně nějak to vaše těhotenství liší od těch předchozích? Cítíte nějakou změnu? Tak já jsem ty předcházející mala komplikované a musím si povedat, že toto je asi nejlepší ze všech těhotenství, jako jsem kedy mala. Ako ty nevolnosti ráno, to je asi klasika, to je normálne, ale jinak poměrně se cítím dobré, len teda jsem unavená strašně, ale to je tím, že dvě děti, práce jedno s druhým, ale fakt jakože musím povedat, že toto těhotenství je zrazu úplně jiné, hej, a já se z toho vytěšujem, že wow. A jaký plánujete porod? Přirozený a nebo císařský řez? Já bohužel nemůžem přirozeně rodit kvůli zdravotným důvodům, takže znovu to bude zase sekcia, no, takže. Ale už jsem na to zvyknutá, takže není to nič, čo by som sa bála a jsem ráda, že tentokrát bude pritom aj muž, lebo minulé, keď jsem rodila roky, jsem mala covid a nemohol tam být, takže. Jak dlouho vlastně trvá ta regenerace po tom císařským řezu? Tak je to operácia ako každá iná, máte tam 7 vrstiev, hej, takže trvá trošku dlhšie ako možno po klasickom pôrode, ale my ženy, my zvládneme všetko, takže ja sa ničoho nebudem, ale určite také 2 týždne budem veľmi opatrná, aby sa mi to krásne zahojilo, aby bolo všetko v poriadku. A jaký byly reakce vašich dalších dvou dětí? Jak se těší na sourozence? No velmi se těší. Tak Lilinka bude mít 18. prosince 5 rokov, takže ona už velká holčička, ona to už vnímá úplně jiným směrem. A velmi se těší. Ona každý den mi hladká brůško, posinkuje brůška, stále se ma pýtá, kdy teda to babetko už konečně vyrastě, takže ona se neskutečně těší. A jaká byla Carlosova reakce, když jste mu poprvé oznámila nebo ukázala těhotenský test? Tak splnila jsem mu sen, byl úplně nadšený z toho, ale že úplně. Takže, ale my milujeme děti, je to prostě fakt úžasné, ty děti nám, z nás robí lepších lidí a je to naozaj, je to to najviac, čo v životě každý může mať, takže my se z toho fakt těšíme velmi. A co jméno, máte už něco vybraného, vymyšleného? My to máme tak, že keď je to holčička, vyberám já a keď je to muž, že pardon, keď je to chlapec, tak vyberá můj muž. Takže samozřejmě chybalo mu jméno Arnold, takže to bude Arny. Takže máme Rockyho, tak teraz to bude Arny.